Zdar, tady Staroida, vítám vás u úterního videa. Tentokrát jsem zvolil takový estetičtější místo, protože máme i dobrý téma. Dělám ten slíbený ask. Nejdřív jsem myslel, že budu mít dvě otázky, ale pak do toho vstoupil můj nový nadšený odběratel Tomáš Fuk a nasázal mi takovou sadu dotazů, které jsou spíš konvenční, ale zároveň tam přidal i nějaký, co ho zajímají, takže na to rád odpovím. Jakož jsem technologicky velmi vyspělej, tak jsem si ty dotazy takhle vytiskl na papíry. Dobře, nemám druhý telefon nebo něco, abych to tady natáčel online jako správný youtuber. Takže bez okolku jdeme na to. První, na co odpovím, to byla první otázka, co mě položila Lucka Hošková, co taky mě sleduje. Takže tím tě, Lucko, zdravím, díky za dotaz. A ta se ptala, jestli manželka ví, že natáčím na YouTube a co na to říká vlastně. Manželka to ví. Nějak se to dozvěděla relativně rychle, protože jsem jí to hnedka i oznámil a jakoby s tím machroval. Včera jsem jí říkal, že budu tohle natáčet, takže tam padla tahle otázka, tak jsem se jí zeptal, jestli mám jako na to odpovědět sám za sebe, nebo jestli chce ona něco vzkázat. A její vyjádření je takový, že už je s tím jaksi smířená. Ona hlavně byla zvyklá, že jsem hrál prostě vždycky hry, jo. Už co jsme se znali už dřív, ještě jsme spolu bydleli ještě v Praze a tak prostě mě viděla furt pařit nějaký hry, střílečky po netu, Starcrafta a všechno možný. A vydrželo mě to až teď doteď, jo. Když jsem hrál chvilku Pokémon Go, tak jsem se schodil po večerech ven hrát Pokémony a taky byl vlastně v pohodě, tak nějak. A teď v poslední době jsem vyměnil hry za to YouTube. Takže jsem se ještě jenom dozeptal, jestli co jí přijde horší, jakoby jestli to YouTube nebo hraní her. A to zase prohlásila, že horší je to YouTube kvůli tomu, že se takhle jako veřejně nějak jakoby prezentuju, jo? Že ona hodně jako na internetu se pohybuje docela dost, ale nepoužívá vůbec žádný sociální sítě moc, s někým se moc nepíše, je tam strašně jako anonymní, jo? A když já takhle úplně jdu s tou jako kůží na trh, tak jí to přijde úplně něco, co by ona v životě neudělala, takže jakoby, když to dělám já, tak to trochu vnímá i skrz sebe a to jí úplně nevyhovuje. Takže jo, rozhodně to ví a zároveň jsem jí přesvědčil k tomu vyjádření, že je vlastně ráda, že dělám něco, co mě jakoby baví a že mě to nějak jako naplňuje. Já jsem jí řekl, že vlastně tím už tak trošku kanalizuju nějakou svoji budoucí krizi středního věku, jo, že se nějak realizuju a tak. Teďka k Tomášovi. Ten se ptal na spoustu dalších věcí, napsal tam, že ať udělám nějaký klasický představení, kdo jsem, co dělám, co chceš. Proč jsem začal točit, co odčení čeká manželka děti. Začnu tím, kdo jsem a co dělám. Jsem Staroida, Pavel se jmenuji. Příjmení se dá, když se dá někdo práci, tak si mě může vygooglit pořádně a určitě to najde. Je mi 33. Jsem to, co najdete na backgroundu toho YouTube kanálu. Obecně jakoby můj zájem je nějaký, já ani ne sebevzdělání, ale furt jako zajímá mě dost věcí a přemýšlím se o věcech do hloubky a vedeme takový jako alternativnější život. Já už jsem to poznal o sobě už dřív, že vlastně jsem vždycky měl tendenci jakoby stát mimo nějaký hlavní proud, jo, už když jsem byl menší, jo, třeba proto jsem nikdy nezačal kouřit, protože když jsem byl v tom věku těch 13 let, tak všichni kouřili, tak já jsem kvůli tomu nekouřil, jo, kdyby to bylo obráceně, tak bych asi kouřil. No a to se dopracovalo až do této jakoby extrémní polohy makrobiotiky, šátkování, berfů, schození a dalších věcí, o kterých ještě určitě budu natáčet a mluvit. Jinak pracuji jako produktový manažer v IT firmě v Liberci, takže mám na starost nějaké produkty a řídím prostě vývoj a tak. A zároveň kecám i do dalších věcí a tak. No. Já jsem původně vystudovaný ajťák, 10 let jsem studoval ve vysoké školy jakoby IT, ale zároveň i vedlejší obor management, který jsem si vybral kvůli tomu, že už jsem při studiu pracoval a vždycky jsem sklouznul k tomu, že mě byl hozený na krk nějaký projekt nebo řízení něčeho a já jsem zjistil, že to je něco, co mě je docela blízký, takže jsem si to přihodil ve škole, abych byl na to nějak teoreticky připravený, takže teď se věnuju i tomu managementu, rád prostě komunikuju s lidmi, pracuju a baví mě tyhle ty jemný nánce takového měkkého managementu. Tak to by asi v tuhle fázi stačilo. Proč jsem začal točit, co točení čekám? To jsem trochu zmínil na Stugurově streamu, takže to není na mém kanále, takže to tady klidně začnu zase opakuju znova. Začal jsem točit, protože jsem začal sledovat YouTube
A hned mě bylo jasný, nebo brzo mě bylo jasný, že YouTube je dost jako významný fenomén a hlavně pro mladý lidi, že? A já jsem si říkal, že bych to chtěl začít sledovat kvůli tomu, abych jakoby zůstal trochu jakoby v kurzu, jo? Abych úplně nebyl mimo jak nějaký klasický dospělý rodič a tak, abych jakoby pochytil, o čem to YouTube je a nějak s tím jako začal žít. Takže jsem se vydal na tu cestu, kterou jsem zmínil v návodu na YouTube, v jednom videu mým starším, že jsem prostě začal sledovat nějaký YouTubery, začal jsem s Lety Pilovem, pak jsem přešel na nějaký trochu drsnější na P2TV teďka, prčím na Pstruhovi, ale zase koukám na další, jo. Včera jsem si zrovna dal do odběru toho starého Mrzota, který mě teď začal hodně taky bavit, hlavně starší videa. Jo, takže jsem to takhle začal sledovat, no a začal jsem vnímat i to, jak to YouTube funguje, že ty tvůrci tam teda něco dělají a i na to můžou nějak vydělávat a je to nějaká taková možnost nějaký kariéry. A tak jsem nějak asi o tom začal nějak spontánně přemýšlet, že bych to taky chtěl zkusit. Já už jsem dlouho trochu přemýšlel, že bych chtěl i třeba psát třeba nějaký blogy nebo něco, někde furt spát svoje názory. Ale nakonec se to tak jako ty proudy stekly do toho točení na YouTube a prostě jsem s tím spontánně jednou začal, no už nějak. Začal jsem s tím, když jsem zjistil, že se dá natáčet na mobil docela dobře. Jo, protože jsem nějak začal zkoumat, jakoby, jak natáčet na YouTube, že četl jsem si nějaký návody, nejsem malý děcko, abych natočil na náměnu kameru nějaký trapný video, který pak zroustuje Pita TV, že jo. Takže jsem si to pěkně nastudoval a nějak jsem se svýma možnostmi s tím začal, no. Takže takhle jsem asi, proto jsem začal točit a co od toho čekám. Je to víc důvodů, co na tom dělám. Já za prvý jsem chtěl vyzkoušet, nebo chtěl jsem takhle nějak začít někde zpátky svoje názory nikomu. Pak chci vyzkoušet, jak funguje ten background toho YouTube. Jakoby i třeba co se týče tý monetizace, což na mém malém kanále nemá žádný moc velký vliv. Ale jakoby baví mě to, protože o tom se nikdy moc jakoby nemluví, tak chci ty jemný nuance, prostě ten proces, ten, jak to žije a jak se to vyvíjí. Baví mě na tom jakoby ta propagace kolem toho, takový to ty činnosti kolem toho napojení na další sociální sítě a tak. Zároveň jsem mezi tím zjistil, což už jsem na to taky točil video, že mě to poskytuje nějakou možnost nějaký osobnostního rozvoje, že se líp učím mluvit a nějak se líp prezentovat a tak, takže od toho očekávám. Nic moc od toho neočekávám, když si dávám teď nějaký aktuální cíle, tak jsou hodně jakoby nízký, abych byly dosažitelný a uvidím, jak to poroste dál. A zároveň počítám s tím, že to je jakoby dlouhodobá věc, chci u toho vydržet fakt dost dlouho, protože pokud to má mít nějaký potenciál třeba do budoucna, tak je potřeba na tom pracovat dlouho. Jo, abych se já sám zlepšil, abych jakoby si našel třeba ať už publikum nebo nějaký témata, který třeba mají větší smysl a k něčemu se takhle dopracoval. Určitě všechny zajímá manželka a děti. Takže o tom už jsem mluvil víckrát, nebo se to dá vypozorovat, mám teda manželku, s kterou jsme se seznámili ještě v Praze ve společné práci. A máme dvě děti teďka, máme čerstvě druhého prcka 2 měsíce, 2 kluky a to je všechno, no. Takže co se týče jejich výchovy a já nevím, jak se k ním chováme a stravování, tak pokud to někoho zajímá, tak ať sleduje všechny moje videa na výchovu a tak. A zároveň upozorňuji, to jsem chtěl říct, pokud chcete vidět moji rodinu víc, i třeba manželku, jak vypadá, tak i když jsem říkal, že u nás se snaží být taková anonymní, tak přitom máme, já nevím, fotky někde na rejčeti veřejně, dá se říct. A stejně tak mám vedlejší kanál, který mám i v tom pravém panelu doporučených kanálů, vedle Pstruha, Slingshot channelu a koho ještě tam mám, nevím. Tak tam mám i Prckův kanál a to je právě kanál našeho Prcka, teď už druhýho, a tam jsou nějaký videa, ať už s ním, jo, to jsem tam dával videa i třeba pro příbuzný a tak, protože bydlíme daleko od mých rodičů, tak by měli nějaký multimediální aspoň zážitky s nima. Takže tam je na nějakých videích vidět třeba i manželka moje, no. Tak. Teď ta druhá část od Tomáše Fuky, která je zajímavější, že ho zajímají nějaký názory. Takže, jaké názory mě zajímají? Alternativní medicína. Velmi stručně, když to řeknu, tak alternativní medicína mě samozřejmě zajímá hodně a líbí se mi a tak. Jo, mám k tomu pozitivní vztah. Ale když to řeknu podrobnějc, tak je potřeba jakoby říct, co je ta alternativní medicína. Jo, nebo takový to, jak někde teďka nedávno Pavel Novák hejtoval čínskou medicínu, já jsem mu tam komentoval, že čínská medicína je něco takového jakoby opravdového a něco šarlatánského a tak. Je potřeba to důkladně rozdělovat. Takže
Když se řekne alternativní medicína, tak zatím je asi hodně schovaná ta čínská, takže to já určitě uznávám, protože jsem ji trošku nestudoval, nebo že bych to nějak jako řešil. Ale vím o tom něco málo, souvisí to i s tou makrobiotikou, takže proto tomu dávám velkou důležitost, jo, protože ta čínská medicína je prostě tisíciletá tradice, která je víceméně ne furt stejná, ale jako by furt se vyvíjí stejně. To je něco, jako u nás máme dobře nějakou západní medicínu od antiky a taky se dopracovala až do dnešní podoby. Takhle to mají i v Číně a to, že to dělají nějakým způsobem jinak, tak to neznamená, že to je špatně, že jo. Takže pokud někomu vadí, že se tady začíná vyučovat čínská medicína, tak by měl prostě jakoby stáhnout svůj zaprděnej zadek tady čecháčskej a jakoby i trochu otevřený tomu, protože třeba Číňani ty úplně standardně jezdí na západ do univerzit. Čínský doktoři učit se západní medicínu, protože nejsou blbí a vědějí, že když spojí ten svůj přístup, který je zaměřený na určitý aspekt toho zdraví a ten západní, tak z toho můžou jenom profitovat, že jo. Jen my se tomu zuby nechty bráníme a pak prostě se naši obyvatelé potýkají s problémama, na který západní medicína nemá moc přístup, no. Nebo moc, jak nevidí, jak na to, no. Takže třeba z čínské medicíny, co se týče nějakých jakoby bylinek jako čajů, protože to je prevence, tak to určitě je super. Akupunktura, to už je snad i vědecky, jakoby už i západní medicína to přijala, jakoby něco funkčního. A potom i ta teorie zatím, jo, nějaký energie v těle a prostě ty orgány propojený a tak. Jo, potom třeba my se hodněkrát stahujeme jako západní kultura k antice, jak tam bylo všechno super. Ale třeba antický doktory jakoby odmítáme, jo, který mluvili taky o nějakých tekutinách v těle a o žluči a o nějakých jakoby vztazích těchhletěch. Protože tehdy ten západ a východ, jakoby trošku ten mystický pohled na tu medicínu, ale byl hodně podobný. Až pak se to oddělilo, že ten západ šel cestou té vědy a nějaký exaktnosti a ten východ zůstal u nějaký takovýhle jakoby spíš intuitivní medicíny. Z mého pohledu je pak už ta alternativní, která už je jakoby za nějakou hranou, tak to jsou fakty, já nevím, léčení typu jako přikládání rukou rajky, jo, ten kovář, nevím, mohl vyprávět youtuber, Jarda Kovář, jo. Jo, třeba rajky, to je prostě léčení rukou, že jo, a když jsi třetí level rajky, jsou tři úrovně, když jsi ten mistr, tak můžeš léčit na dálku, jenom jakoby myšlenkou, jo. Tak to už je jakoby nějaká alternativní medicína, kterou jakoby já přikládám nějakou důležitost z hlediska nějaký fenomenologie, jakože to je fenomén, který spousta lidí řeší a nějak se mu věnuje, ale jakoby funguje to, nefunguje, nevím, jo. Nebo alternativní už je třeba léčení se právě nějakou radikálnější makrobiotikou, jo, že některý lidi, kteří obhajují makrobiotiku, tak vám řeknou, že se tím dá vylečit rakovina. Jo, což už je taky hodně vágní tvrzení a já bych s ním nikdy neargumentoval, protože prostě to akorát ty lidi, co to odmítají, naštve, že jo. Jo, protože s tou rakovinou to je prostě mnohem složitější, jo, o tom možná taky budu někdy natáčet video. Takže ale to je na to medicína, no, chtěl jsem to zjít rychlejt. Poslední dobou oblíbené téma gender. Taky jak určitě, pokud někdo říká, že by zrušil, já nevím, oddělení genderu na ministerstvu školství, nebo mu vadí prostě gender jako pojem, tak já jsem zase přesně ten druhej, jo. Zase to vnímám jako nějaký fenomén, který teďka je důležitý, spousta lidí to řeší, takže proto je důležitý, protože pro spoustu lidí to je důležitý. Mě to baví z hlediska toho, že mě baví narušovat jakoby ty genderové role. Jo, vnímám to, že samozřejmě jsme nějak fyziologicky daný, jo, a když se prostě se narodí dítě s pindíkem, tak to je kluk, a když má pipinku, tak je to prostě holka, jo. To, že pak někdo se cítí jako kluk holka, nebo prostě jakoby homosexuálové, anebo nějaký transvestiti a tohleto, tak to už je vždycky nějaký individuální příběh a ty lidi mě nevadí a rozhodně ať jdou tou cestou, kterou jakoby cítí a ať se klidně přeoperovávají a tohle, jo, mě to jedno. To, že pak třeba v Americe začnou vznikat jako genderově neutrální záchody, jo, to už je prostě už jakoby trošku přehnaný, jo. To je prostě, já nevím, no. Nebo jako, když to tak chtějí, to tak mají, mě to je prostě jedno. Kdybych já potkal tři záchody, tak nebudu naštvaný, že hele, naše země je strašně politicky korektní, zasraný prostě transvestiti nebo někdo takovej, zasraný uchyláci, ale je mi to prostě jedno, tak furt jdu na ten svůj záchod, takže někde jsou o dveře víc nějakým záchodem neutrálním, mě je fakt jakoby jedno, no. Ale třeba mě baví takový to, jak se má narodit dítě a lidi zjistí, že to má být holka, tak udělají celý růžový pokoj, jo. A nebo modrej, protože kluci, jo. A že strašně mě vadí to vtlačování do těch genderových rolí, jo. Protože to, čemu já věřím a to, co je relativně potvrzený, že dobře, že jsme kluci a holky, ale každý člověk individuálně má v sobě víc nebo míň toho mužského i ženského principu, jo. Jsou chlapi, kteří jsou víc ženštilí nebo takový jemnější, k ním bych se třeba hlásil já.
který jakoby mají k sobě něco i docela ženského, a pak jsou zase ty macho chlapy, který jsou vyloženě mužský, a stejně tak jsou holky, který mají sobě něco klukovského, takový holky jsou bývají třeba oblíbený mezi klukama, a pak jsou fakt takový princezničky, který jsou vyloženě holčičí. Jo, je tam nějaký takováhle škála, jak moc můžeš být chlap a ženská, jak moc máš sobě yin a yang. A takže prostě hned vtlačovat někomu tyhle role, zvlášť malým dětem, který to ještě nemají zafixovaný, tak to je už jako moc na sílu, ať si tu cestu najde sám. Jo, proto kdybych měl holku, dítě, tak bych jí nikdy nedal náušnice. Jo, a když už bych jí chtěl dát náušnice, tak až si ona řekne třeba ve 4 letech, ve 3, že chce náušnice, tak bych, až si to sama řekne, a za druhý, aby už jakoby i cítila tu bolest, jo, ono se to dělá těm malým dětem, protože oni jakoby, i když je to bolí, nebo je to třeba ani nebolí, že ještě nemají tolik vyvinutý ty nervový ty zakončení tam, ale oni tu bolest zapomenou, takže oni pak vyrostou s náušnicema a nevědí, co zatím je, že to je prostě, když si chci udělat nějaký takhle modifikaci tělesnou, ať už to je tetování právě nebo piercingy a tak, tak za to platím nějakou cenu, jakoby nějakou, ať už tu bolest nebo nějakou permanentní jakoby změnu na svém těle. Takže když už někdo chce náušnice, tak by jakoby měl cítit i ten protipol toho, no. A nebo náš prcek, že jo, kluk, ten starší, ten taky, já nevím, třeba nosí růžový trička, protože ženě se to líbí a jemu se taky líbí pink, prostě růžová, jo, má růžový nočník, třeba měl jeden, jo, barvy, ať si vybírá, jaký chce a tak, ale zase zajímavý, že on třeba, jak začínáme řešit, že kluk a holka, jo, že potkáme nějaký dítě a on, když nezná, jak se jmenují jménem nebo tak, tak říká prostě kluk, holka, jo, hele, holka, něco, osloví holko. A já si říkám teďka, dneska mi to napadlo zrovna, jak on to pozná, že to je holka, asi podle vlasů nebo tak, jo, já jsem mu vysvětloval, že pindík a tohleto. Ale když potkáš prostě dítě, který má teda, tak když má to vlasy, tak je to holka, nebo podle nějaký jemný obličeje, takže spíš čekám na moment, kdy si to třeba splete a já mu to budu moci vysvětlit. Stejně tak byla sranda, když byl ještě mladší a měla žena v šátku nebo se někde běhal, on měl dlouhý vlasy, protože jsme mu je dlouho nestříhali, to můžete vidět na prckově kanálu, na tom druhém. Tak prostě si lidi o něm mysleli, že to je holka, že viděli v růžovém tričku s dlouhýma vlasama, tak si mysleli, že to je holka, že jo. Je dost jako seriózně, když byli metr od něho, tak a on má takový jemnější obličej, no. Takže jakoby to gender mě fakt zajímá jako fenomén a určitě bych ho nezatracoval a prostě když to chce lidstvo dneska řešit, tak ať to řeší. Názor na naše školství, to už jsem někde zmiňoval, myslím, jak je to video na Valachovou třeba. Obecně, chci natočit i video, nějaký hejt na školky, nemám rád školky, jo, protože ty důvody, proč se chodí do školky, tak jsou prostě jakoby ne falešní, ale virtuální. Já mám jediný důvod, proč uznávám, proč jakoby aby chodili děti do školky, když fakt ty rodiče oba dva potřebují pracovat, protože nemají tolik peněz, tak prostě ty děti jakoby nemá kdo hlídat, tak jakoby ta školka je tam jakoby hlídá. Ale všechny ostatní důvody, ať už nemoci, jako imunita, socializace a tohle, to jsou smyšlené věci, ale o tom natočím video. Jestli náš kluk nebo obě děti půjdou do školky, to je otázka, jo. Z nás teďka 3 země, manželky a staršího kluka, tak kdo by asi nejvíc tam chtěl, je paradoxně prcek, že jo, protože on je hodně kamarádský s dětma a tak, takže možná jako do školky chodit bude, já bych ho tam nedával. No a co se týče školství, tak já jsem strašně, jakoby mě mrzí, já jsem smutný z toho, v jakém stavu to školství dneska je. Jo, přesně o tom byl dobrý článek teďka v Respektu, o tom, jak to české školství je strašně nevyvážený, že jsou dobrý školy a pak jsou hodně špatný. A lidi, nebo ty rodiče, kteří chtějí dbát na to vzdělání, tak si vybírají ty školy, jsou ochotní ty děti svoje i vozit někam kilometry daleko. A tím pádem se do těch dobrých škol shromažďují tyhle ty motivované děti motivovaných rodičů a z těch dobrých škol jsou ještě lepší školy. A z těch špatných škol jsou ještě horší školy, jo, a fenomén víceletých gymnázií a tak. Takže jakobych ve mně to takhle roste strach, jakoby vůbec vyslat to svoje dítě do tohohle školského systému, který prostě je problematický z mnoha směrů, jo. I ten styl dnešní výuky, jo, mně jsou mnohem blížší ty Waldorfský a Montessori přístupy, kdy to dítě se učí samo nebo domácí vzdělávání. To je teďka jako prcek, já mu taky neříkám, co má dělat, a on si sám zkoumá věci, co jakoby chce dělat. Jo, třeba už jakoby ho učíme počítat, teda v angličtině učíme, nebo on se to tak jako naučil sám, chce počítat, tak ať počítá, jo. A postupně vždycky s tím, že ho něco baví, tak mu k tomu poskytnu nějaký podklady. Takže školství mě obecně vadí. Jo, stejně tak mě vadí koncept vysokých škol, možná jsem to někde zmínil, takový to, že člověk 19 neví, co se svým životem, pak má jít na vysokou školu. To byl příklad mě, já jsem měl vždycky dobrý známky, teď jsem udělal maturitu, měl jsem víc zájmu a říkal jsem si, no tak půjdu na výšku. Vybíral jsem si 3 výšky, ekonomku, matfiz a FEL, tehdy v té době, ČVUT. A na matfiz jsem asi přijímačky neudělal, na ekonomku jsem je udělal a na FEL mě brali bez přijímaček. Tak já jsem si řekl, že půjdu na ten FEL z nějakého důvodu, ale vůbec jsem nevěděl, co chci. Za 2 roky jsem zjistil, že ten FEL je špatný.
Takže jsem musel odejít, jo, že to vůbec nebylo pro mě, bylo to i těžký, ale zároveň to bylo nějakou tou směrou elektrotechnickou a já jsem byl víc na měkký, jako ty vědy, tak jsem šel na tu ekonomku, ale furt jsem nevěděl, co chci, až za nějaký 4 roky, a když jsem po druhou vysokou školu jako skončil tu ekonomku, tak jsem šel na ní znova, tak teprve mi to celý se cvaklo, po tom, co jsem 4 roky studoval a 4 roky někde pracoval, tak jsem teprve našel si tu cestu. A po třetí, když jsem studoval tu vysokou školu, tak jsem 5 let prostě pak jí dostudoval, nestratil jsem ani kredit, vybíral jsem si předměty, který přesně chci, takže když dneska mají třeba děti na vysokou školu, hnedka ze střední, tak prostě pro mě to je špatný přístup. Jo, jen málo který takhle dítě ví, že přesně za něčím jde. Takže já bych spíš jakoby preferoval, tak záleží zase vždycky na té individuální situaci, když to dítě to bude vědět, nebo to nějak jako dopadne, tak to. A to byl ten pan rybář, co na minulém videu, já vegan, tam rybařil, to si bylo. Takže si spíš myslím, obecně, nebo takový princip, který bych vzal jako výchozí a pak ho upravoval podle individuální situace je, po té střední škole nejít hnedka na vysokou školu a buď začít pracovat, nebo já nevím, jít na nějakou jazykovku třeba, nebo vyjet někde do zahraničí a nějak ten člověk, aby měl možnost poznat sám sebe, prostě v 18, 19, ten člověk není dospělej, jo, je dospělej formálně, ale v dnešní době, kde ta dospělost se takhle jakoby odsouvá, jakási taková existenciální, že poznám ten život jako až fakt do hloubky, to, co dřív zažívali ty děcka už ve 12, tak dneska to je prostě, já jsem třeba připadal si už jakoby hotovej až někdy třeba ve 23 letech, jo, po nějakých prostě ještě fázích ve svém životě a to už je 10 let zpátky. Jo, takže i vysoké školství je nějaký takhle problematický, takže nejsem z toho českého školství nadšenej. Zdár, to koukáte na ten prostřih, co? Fakt je ten, že mi v průběhu natáčení došla baterka, což ještě zmíním v tom dalším střihu, protože jsem tam pak nějak dotáčel, ale když jsem pak ověřoval při editu co a jak, tak jsem zjistil, že mi tam chybí určitá část, tak to tady dotáčím teďka tady v provizorním prostředí. Možná bude trochu vítr, možná bude slyšet nějaký auta a tak, ale pokusím se mluvit nahlas, abych to zachránil. Vypadly mi tam 2 otázky, takže ty teďka doplním. První byla co já a příroda. Tak momentálně přírodu velmi silně respektuju a jakoby uznávám, ale nikdy dřív tomu tak jako nebylo, jo. Já jsem hodně takový IT počítačový kluk, seděl jsem furt u počítače, nikdy jsem moc nelítal, jenom po městě a tak. Jo, do přírody jsem se dostal jenom, když jsem musel jít pracovat dědovi do lesa, nebo musel k babičce jít hrabat se, no. Takže jsem k tomu měl takový ambivalentní vztah, bych řekl. A jako nějak jsem k tomu nic moc jakoby necítil, no, ale pak postupem času až spíš pozdější dospělosti jsem pak v rámci vejšky jsme občas chodili na nějaké výlety a pak vlastně s ženou, že jo, přítelkyní jsme chodili takhle na procházky, nějak jsem si k tomu vybudoval vztah. A teď, jak už jsem v této fázi takový tý mý alternativní a tak, makrobiotický a všechno tohle. Ty vole, točit ve městě, zlatý rybníček. Jak jsem v této fázi, tak přírodu jakoby hodně uznávám, jo. A když bych to shrnul, tak to je takový ten pohled ve smyslu, že planeta Země je vlastně takový živý organismus Gaia, která si žije svým životem a na ní mimo jiné se vyvinuli lidi jako jeden z mnoha druhů těch zvířat a tak. Arrogantní, pyšní lidi, kteří si myslí, že tu přírodu mají nějak malíku a že ji můžou nějak jakoby ovládat, jo, ale to je samozřejmě pošetilost. Když se tady vyvraždíme atomovýma zbraněma, tak za pár tisíc let tady budou nový druhy a bude si to dál, jo, a v rámci celého vesmíru jsme my lidi jako nic a ta příroda je mnohem jakoby v tom významnější. Takže já jsem i jakoby ekolog, nebo velmi těžce nesu různý věci, co se dějí v přírodě, i když samozřejmě to je z hlediska dlouhodobého jedno, ale vnímám i tyhle ty věci a vadí mi, já nevím, palmový olej a vypalování lesů kvůli tomu, aby se krmili zvířata hospodářský a tak. Občas si do té přírody rád zajdu a stejně tak rád tahám do přírody, do lesů kolem dox, i prcka, protože on z půlky taky furt sedí v počítače nebo je doma, hraje si a tak. Takže chci, aby měl i ty věmy z té přírody a tam mu nechám, ať si dělá, co chce, hrabe se prostě v líně, aby si k tomu vybudoval nějaký přirozený vztah. Tak další věc, co tam ještě chybí, jsou, co hraju za počítačové hry. Teď momentálně nehraju nic, protože točím na YouTube, ale úplně naposled jsem hrál indie hru Hyper Light Drifter. Předtím jsem hrál StarCrafta.
Overwatch, jo, tyhle bizární hry mám rád. Poslední dobou jsem hrál hlavně onlineovky, že mě baví proti lidem, takže dřív jsem hrával Wolfenstein Enemy Territory. Jo, hry jsem hrával odmala, spíš různé arkády nebo jako plošinovky, střílečky třeba, nějaký základní real-time strategie jsem taky hrál samozřejmě, ale nikdy jsem moc nepronikl do jako složitějších strategií, nikdy jsem hrál, nevím, Age of Empires nebo takovýhle hry, jakoby nějaký tahový strategie, sofistikovaný, nikdy mě nebavily závodní hry vůbec, jako svýho času jsem hrál Need for Speed, ale pak jsem pochopil, že to vůbec ne. Jsem hrál Pokémon Go, že na mobilu, a teď hraju občas nějaký hry, co hraju s prckem, že jo, nějaký ty jeho gamesy, jako Lego Batman Movie hru a tak. Tak jo, to by bylo z tohohle prostředí všechno. A v další části bude jenom krátký dokončení s nejodpornějším a nejblíbenějším jídlem. Došlo místo na mobilu, tak musím rychle, mám poslední minutu. Musel jsem smazat nějaký videa a videoklipy, na který kouká prcek, no to musím pak nahrát. Pro poslední věc, nejlepší a nejodpornější jídlo. Na to mám 4 asi odpovědi a všechny platí. Za prvý, tím jak jsem makrobiotika, takový jakoby vegan, tak samozřejmě nejím žádný živočišní věci, to jsou odporné věci tím pádem. Nejlepší jídlo, teďka třeba když si děláme jasmínovo vreži, a tofu opečený, tomu cibulka včera jsme měli, nebo těstoviny kukuřiční, super. A zároveň mě vadí špatně uvařený jídla teďka, jo? Třeba nějaká dušená zelenina, která je rozvařená nebo solená a tak. Tak to by bylo všechno, místo dochází, díky za pozornost, až zase udělám nějaký ask, tak se snad ukážu taky nějaké otázky. Mějte se fajn, dejte like, odběr a uvidíme se zítra v dalšího videa určitě. Čau.